Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Porkdy seš Ir? No, to by mě taky zajímalo, čau. Každopádně, zdarec lidí jménem Massacre Drac 809 a já vás vítám u dalšího pokračování hry Mafie 2. Takže, přesně tady někde jsme skončili v minulém díle. Akorát se teda omlouvám, že v minulém díle jsem se pořádně nerozloučil. Ty seš tady expert! Ne, drž hubu, Joe. Že s tím vážně lezeš na nervy. A Val Thompson. Můj milášek. No tak, špekoun je nahoře. Aba. Přivole takový flašek tady. Joe, prosím tě, kolik z toho rozstřílel, kurva. Oh, bacha, bacha, bacha! No hajzli. No, tak nic. No. Přesně tohle to se vždycky stává. Kurva, to musíme odset. No nic, tak. O to víc rozstřílených čuráků bude. Jedna rozstřílený auta. Bouchni, bouchni, bouchni! Kurva. Ale já chci víte vybouchnout. Boum. Já se sem stejně ještě vrátím, protože já fakt nemám náladu s ním napácávat náboje. Takže já to prostě vyhodím do vzduchu a oni krásně vybouchnou. Joe, přestaň se s ním srát, ty vole, prostě ho odstřel. A už je to tam. Takže jdeme nahoru s vrchovníčkou. A v našem sexy vojenském oblečku. Služební uniformě. A vrtačka! Bam! Jak se mi to líbí. A ještě ten zhrubu na sračky. Hele, co tu žiješ? Cože? On taky žije? What the fuck, man? Ruben! Lenovar! Je v prdeli. Krásně rozstřílet. Rozstřílet! Bude děravej! Kdyby to mělo nějakou fyziku, tak by tam teď ještě rozstřílel několik těch... Kurva, jo, zadněte! Zvadíte autorové! No, na flek, rozbít gumu, posuněme ho, dozaduje. A ty taky, sračka! No dobrý, to už by bylo dost. Už bych řekl, že hodně stačí. Já se vám tady... Stěvího miláška. Už je tato krásná vrakovnice, pupa. Pohyb, Vito! Ta tlustá svině nám nesmí To utéct. docela divím, protože když jsem to hrál před volečkou, byl v screenu, už to musíš chtěl zopakovat. Ty jsi zasranej válečný hrdina. Drž hubu. Běž, budeme tě krýt. Jak ti rozbitý to tady je? Opa! Drž hubu, špeku! Ty zavři hubu! Wow. Bacha! Kurva, fix! Vito! Jeden mrtvej! Poraněnej! A kurva, pozor! Wow! Žebně žmrde! Hele, homínek! Proč ne? Drž hubu! Zatraceně, celý skurvený lihovar schoří na popel. No, takhle se na ně musí. Drž hubu, kurva! Už mě fakt sereš, tady na těch schodech vždycky. Když jsem to hrával jako malej, nebo jako, když ta hra ještě vyšla, tak mě tady vždycky jeden ten týpek odstřelil. Drž hubu. Bože, ne! Drž hubu. Počkat, já si ho obejdu. Bejam! Nádhera. Munice. Proč ne? A bajná boja a... Je, teď se to zase kouše jako včera. Proč? Co mi to ty frapsy kurva dělají? Co jsem jim provedl, tak zlýho. Používám je, to je to špatný. Držte huby, držte huby, držte huby. Držte huby, to je ještě lepší. Jsi mrtvej? Hodnej kluk. Tak. Měl bych počkat na Joe a Henry. No, jasně. Jako nic. Co to děláš, Joe? Co je? Tak jo, jdeme. Žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Porkdy seš Ir? No. Tíra! Wow. Prdele, mají čomíky! Čomíky! Drž hubu! Drž hubu!
Vy to, čau, dělejte něco! Nemůžeme tady sedět na místě! Co ode mě kurva čeká? Střílej po mně, kurva fix! Nádhera. Problém vyřešen. Dávej to má. To je můj milášek. Pekoun je nahoře. No, dokonce budou náboje víc než předtím. Jdeme. Kurva, už zase. Daj si prdel ze mě. Jebat. Zabij to, bakraté hovado! Bacnaté hovado. To je super hláška. Bacnatý hovado. Koukni. Přestaň střílet z toho krámu, nebo kurva voluchnu. Tak už to hezky projedeme jenom. Dávej sendviča. Proč jsem to vydral vůbec? Dávej bouchačku. Drž hubu prostě. Joe, kurva, rozstřílej je prostě jednoduše. Je to jednoduše. Bejam. Tak jo. Heja. Cože? Tohle to přežil? Šurák jeden. Ta tlustá svině nám nesmí utéct. Jdem. Nikdo municu neměl. První Vito. Wow. Ty seš zasraný. Ty se tu natáhl moc. Běž, budeme tě krýt. Proč se pleť vám náboje? Papačka. Tebe špekouné. Asi protože tady hned jsou další. To je možný. Hopla, krytí. Kurva je, tamhle je. Bam! Nádhera. Mám šarvonky. Drž hubu. A kurva pozor. Drž hubu. Kurva byl. O kurva! Zmrt! Tak tohle to jsem nečekal. Fejli. Máte hovado. Přestaň střílet z toho krámu, nebo kurva voluchnu. Navalte mi brokovnicu, to je super, dávaj sandwich. Dneska jsem nesnídal. Ne, já mám si prdel, měl jsem 2 sandwiche. Ale v reálu jsem nesnídal. Nemám hlad. Což je u mě hodně divný, když řeknu, že nemám hlad. To je u mě kurva divný. Zmrdi! Hopla! Dej jo! Nádhera. Ta tlustá svině nám Hopla! nesmí utéct. Jdeme do nich. Pokračujeme. Fajn ti první Vito. Ty seš zasranej Válečný hrdina. Pro Budeme tebe tě krýt. špekouné. Drž hubu, Joe. Stejně snad, škodáku. Headshot. Hejam. A kurva pozor. O, to prdele, hodně! Co to kurva bylo? Já myslel, že je mrtvý, když dostal ode mě brkovnicí do hlavy. Bych čekal, že umře. Řebni. Ztraceně, celý skurvený lihovar schodí na popel. Takový plejtvání chlastem. Haha. A je po něm. Čurák na tak bačkary, čurák číslo 2 taky. Jdeme dál, pokračujeme. Na velbraku. Jdeme nějaký dělník tohle. Wow, bacha. Drž hubu. Ty taky. Už mě sereš. Přebít. Bacha, nebo si to teď. Jdem. Už taky hned co dotočím mafie, tak plánuju točit Advanced Warfare 1. CDčko. Kurva! Tak teď jsem se ale úplně krásně nechal rozstřílet. O prdele. No tak teď už to sejmeme a pokračujeme. Z toho krámu, nebo kurva voluchnu. Dávej broku. Nezdržujem. Jdeme. Další. Bejam. Doufám, že je mrtvej. Bejam. Tenhle jo. Ne, cože? No, hovado. Ta tlustá svině Vážně? nám nesmí utéct. Ten se nechal úplně krásně odstřelit, teďko. Fajn ti první Vito. Kopanec. Pro Budeme tebe tě krýt. špekouné. Bejam. No, trošku to tady rozrubem, co vy na to. Bejam. Drž hubu, říkám. Drž hubu. A kurva pozor. Drž hubu. Krefej. Co to kurva bylo? Žiješ! A už ne. Petrlot. Loading. Bam! Celý skurvený Nádhera. lihovar schoří na popel. Takový plejtvání chlastem. Jenomže se nás náboru jsem na ně vyrubal. To není dost. Teda, to není moc. To neumím česky. Bam! Kurva! Oprdele, tak oni stříleli líp než já. Kdybych to uměl stříhat, tak si to střihnu.
Držte huby! Kreténi, posraný, hebaný, Tady jsme je. jste mrtvý. Přestaň střílet z toho krámu, nebo kurva volu. A boje si ale stejně veme. Jdeme, já se tak omlouvám. Když jak se to skipněte. No jo, tak jako když to hrajeme na hard, tak to bych mohl čekat. To bude smrt za smrt. Pojď, Vito, ta tlustá svině nám nesmí utéct. Pokračujeme. Ani jedno auto jsme nevyhodili do vzduchu. Vždycky jsem rozstřílel, takže vybouchal. Fajn, jdi první, Vito. Pokračujeme. Běž, budeme tě krýt. Damn! Damn! Co to děláš, čůro? Čurda! Nedera. Pokračujeme. Damn! Mrtvej! Damn! Zasáhlej! A kurva, pozor! A kurva, pozor! Damn! Damn! Už je mrtvej. Co to kurva bylo? Damn! Ale to je jeden taky mrtvej. Ach, ještě jeden tady? Ne, dobrý. Až tam mrtvej. Damn! Držu. Díky. Přeběhem. Pokračujeme. Mám munici. Bam! Držu mu. Bam! Držu mu. Ten to nekoupil. Bam! Držu mu. A. Čůzo. No, vylez. Děvko. A už je zabili. Cože? Ne. To je Henry. Jo, tak jsme ho fakt zabili. Fail. Jsem ani nevěděl, že jsem asi mohl počkat, ale na tohle s tom předravím Magnum. No, vidíte, že to šlo. Hned to relí. Fajn, zmáčkni. Municu a zmáčkujeme tlačítko. Škoda, že tady není safe. Co to děláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Kde ty prstíky? Jak to drží? Chlastáš při práci, co? Od kdy se šír? To je moje oblíbená hláška. Od kdy se šír? Let's go. Kurva! Do prdele, Životy. armáda! Wow! Drž hubu! Nemůžeme tady sedět na místě! Co ode mě kurva čeká? O, jdeme na boje. Kurva fix! Ty to udělej Drž něco, hubu. ty seš tady expert! Jdeme. Naval na boje. Dávaj No jak. tak, špekouny nahoře. No tak, špekouny nahoře. No. Wow. Chill. Hoši. Chill. Drž hubu! No, vidíš, že to jde. Zmrdlo. Pokračujeme. Jo, už je to tady. Doslova jak prostě. Prosím, dáme ženu! Nedělej! Tomu si směl vzpomenout co dřív. budete chtít! Jen mě nezabijejte! Pane bože, nedělejte to! Don Clemente posílá pozdravy. O hajzlu! Ty zasranej hajzle, ty! No, Henry, jsi v čurá. pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude Do kolem. hajzlu. Dovezte mě k El Gregovi. K zasranýmu malíři? Ke skurvenýmu doktorovi, ty Fajn, v defile. pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře v Donesu tě do Vajbru. auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Pokračujeme. Ten tlustý zmrt. Málem mi ustřelil koule. Klídek, netrefil se. No, teďka to tady schoří. Všechno. Pum, udělá to obrovský výbuch a pak to začne hořet. Nebo takhle, ono už to hoří pořád, nemá takovou. Vidíte, jak to vychází z toho výtahu? Hej, pacha, to kurva bolí. Hej! Jasně, pokud nepřestaneš kňučet, můžeš jít sám. No, už to bouchlo. Celý se to tady rozpadá. No. Ty... O, ještě jeden? Ještě dva! No, tak to funguje. Pokračujeme. Musíme se hnout, hoří to čím dál víc.
No. Sakra, věděl jsem. Zatracený kous. Nemám auťák. Pána bože. Podeši. Kurva. Nemáme vám teď na káru. Ne, nemáme vám teď, což je dobře. Jestli to nezvládnu. Hele, nic takového neříkej, kamaráde. Je to jen škrábnutí. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Psst. Ty bys neměl mluvit. Ale do prdele. Musíš si držet sílu. Jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdechnul. Pane bože, jezdíš jako je zasraná babička. Čobu? Nějaký autoservisu, kurva, máme jet sem. Že zajedeme sem. Jedem. Do hajzlu. Kulverem pár policejní. Kurva. Jedem. Ne. No. No to je do život. Možná v té době křeslo. Jedem. Mám tady plně okolo, takže kdybych si potřeboval něco vyřešit, tak se omlouvám. Voznička. Yeah! Vito, no tak, co pak nemůžeš jet rychlejc? Jedu tak rychle, jak to jde. To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit? Dovez mě k El Grecovi, kurva. Ty vole, to už do mě jde brachovnicí, cože? Oproti nám máme výhodu, oni vždycky nabíjejí plný zásobník. Mně stačí jenom vrazit jednu kuli a... Jakýho chlapa? Chlap, ke kterému vezeme Henryho? El Greco, to je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštychuje tě a na nic se... Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s kulkou v těle, tak nejdřív zavolají policajtu. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. A ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. No, řekl bych, že jo. Se určitě vyflákám. U El Greca jsme za chviličku. Už cítím vůni suda. Autodílna. Honem. Dělej. Je! Kurva! Ať si do autodílny. Nejdřív musím zatřást ty palce. Fízla má Prdele. Já jenom giving up. Ty vole, když jedeme vedle policejní stanice, jak se jim můžu kurva ztratit? Řekne mi to někdo? Máme jenom Car Wanted. Kdyby to bylo v češtině, tak to kávečko k tomu nádherně pasuje. Káva jako Car Wanted. Když bych to měl dát do češtiny. A nemám rád zimní období. Naštěstí, že děláme tuhle misi, tak už zima nebude. O pár vteřin, ty vole, to jsem se projedl. Vito, tamhle ten barák. Zaparkuj před ním. No to ne! Na sekundu přesně, ty vole. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř. To Potřebujete? potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment.
Mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Ahoj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. No. Pořád to má Wanted? No. Takže to auto nechci. No, já bych řekl, že mám trojnásobek na zaplacení těch zasraných dluhů. No, municí na tom nejsme zase tak špatně. Mám tu zastavit nějaký šuper auto. Samozřejmě šuper auta jsou jenom v létě. No tak paničko, vypadněte z auta. Pane Bože, prosím, ne! Ben! Bože, pomoz nám! Jedem! Urvaný dveře, tak to mám rád. Tak, to je super. Miluju, když můžu mít urvaný dveře. A zajímalo by mě, proč je tady kurva tohle. Jedem! Už natáčím celkem dlouho, takže dokud ničíme kapitolu, měl bych to zapíchnout. Ale samozřejmě, co bych to byl za člověka, kdybych nevykradl Tipton za parel. Teda pokud tohle není už vykradený. To nebylo příjemné. Okradli nás. Rychle sem někoho pošlete, prosím. Kurva! No. Problém vyřešen. Deštník. Dostala gulu z revolveru do palice. A už je tam nějaký zmrt. Takhle nemá ani můj popis, což je super. Nauč se řídit, tebive. Jo, Schubert. Schubert truck. Cože? Jo, musíme nejdřív zaplatit za straně dluhu. Něco si vymyslím. Zase taxík, kurva, kde se berou taxíky? Řekl bych, že je tady trošičku moc. A já se zajdu najíst svýmu oblíbenému týpkovi. Vy všichni vypadněte, než vás postřílím. Jdeme. Ségra, ty kurvo. Vylez ven. Vylez, než je ošukám. Vito, ahoj, jak se máš? Jenom jsem ti chtěl dát peníze na zaplacení tátova dluhu. Vito, to je skvělé. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Nebuď si tak jistá, ale už na tom nezáleží, vezmi si to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal si nic, čeho bys litoval, že? Hej, neboj se, všechno je v pohodě. Děkuji ti, Vito. Děkuji. To nic. Já raději půjdu. Nechci, aby mě máma viděla. Ptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn. Dej za mě pušku. Dám. A ty na sebe dej pozor, Vito. Jo, tak to máme rádi. Žili jsme o 2 litry. No, tady jsme vydělali za misi. Kurva. Ne. Ale já chci přebít tohohle sráče. Že bych se tady zašel najíst ke stele. Rudá armáda postupuje na Berlín, no. To je novinka. Válka bude brzo končit. Stella z Dinner. Super. A to vykradnu, až skončím u Luka. Jste moc hubený. No, to jsem. Sandwich moc dobrý. Neptejte, co v něm. Dělám srandu. To bych tě zabil, kdyby v tom bylo něco, co nechci. Jsem mrtvej, mrtvej, mám brakovnici. Co pak dáte dneska? Gyros! Dáme gyros. Máme 2 gyrosy. Ňami, ňami. Je dobrý, papáničko. Ještě jídlo? Ještě jídlo? Teď si dávám pivko, vole! Pivečko. Se pořádně ožeru. Pivem. Táhni mi z očí. Tak jo. Tak tohle bylo dobrý.
No jo, nic se kámo. Uvidíme se někdy v budoucnu. Tak naschle. Pokračujeme. Do ruky Máme broku. tady bílka, má velkou střelnou zbraň. Kurva fix, já jsem od něj moc daleko. Potvrzuju. Amage, utíkaj, utíkaj, utíkaj. Run away, motherfucker, run. Run, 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 motherfucker, run. Hehe, no to už by stačilo. Ježiši. Víte, musím si toho piva vychlastat tolik. No, už nejseš. Ne, seš. Půjdeš ty spát, provedí se do další kapitoly. Jo, to chceš. Ne. Poctivou bagetu, poctivou bagetu. To jsou takový ty obří párky, ne bagetě. Jsou výborný, mi hrozí chutná. Takový prostě půlmetrový párek v půlmetrový bagetě. Zase dvoj smysl, kurva. Nic jste neslyšeli. S kečupem. A majolkou. Právě jsem se plně naštral, ale ještě bych se ožral, ale ne. Tohle, a jdeme chrápat. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní let's líbil, pokud to dejte like, komentáře, odběj, rejte můj kanál, všechno mě to moc potěší a podpoří v tvorbě a uvidíme se příště. Čau!